No. No. To je zajímavá otázka. Bezva, že je super, že tam jsou super lidi, že jo. Všechny ty zážitky, co jsem na těch táborech jako zažila, prostě ty lidi, co tam potkávám, prostě. Že je bezva. Že tam budeme hrát ty super hry. Hej, Mana. Tábor, který mě bude bavit a bude se mi tam líbit. Když máme třeba nějaký jako zábavné hry, které baví všichni a je taková dobrá atmosféra. Tábor, kde je spousta zážitků, skvělé hry a najdu si tam skvělý kamarády, kde zažiju věci, které jsem ještě nezažil. Žádná nuda, než pořád být doma. Je to Bezva tábor. Pohoda, velká parta. No tak jsou to naše tábory, jsou Bezva, protože jsou kamarádi naši. Rozhodně máme super vedoucí, baví nás to tady, vedoucí vymýšlí super programy, dobré bojovky. Jako bavíme se, dokážeme se tu s kamarádi, máme to super program, můžeme to slyšet z pozadí, jak se tady smějeme všichni. A jako mě osobně to hodně baví, mám prostě dát takhle ty naše hovory a je to začít super. No tak kamarádi a fajn tábor, no prostě dobrá atmosféra. Tak. Večerky jsou pro mě ne zas tak dobrý. Je to super tábor, kde jsou super lidi a super vedoucí. Kamarádi v barevném tričku. Že jsou vždycky Bezva. No, ty zážitky, které jsme spolu prožili, všichni jsme drželi pohromadě, ježišmarja. Spoustu let, spoustu dětí. Tak vybaví se mi spousta starostí. Co mě první napadne, tak děti. Hlavně ty zážitky a pak ty vzpomínky, co mám. Že už sem jezdím docela dlouho, takže jich je dost. No a ještě pak kamarády. Ono moc prýma dětí. Tábory. Čau, Odolenko. To se mi tam líbilo. Chalupa. Takový nápis, kde je napsaný BSVA a jsou tam kostičky. A je to takový hezký barevný. A to je hezký prostě, že ty tábory jsou taky takový barevný, že jednou se jede vlastně do Austrálie ne, ale jsou tam klokani. Nebo se jede do Ameriky, tam jsou zase jiný zvířata. Ale vybaví se mi vedoucí, mapa světa a příroda. Hlavně ty tábořiště. A nejlepší je potom, když se jde na noční hry společně s těma Bezva vedoucíma, který dokážou spacifikovat i ty děti, které někdy nejsou úplně Bezva, ale dohromady potom je to celý Bezva. Že jsou Bezva, ne? Bezva, že můžeš cokoliv, prostě. Cokoliv a všechno je skutečnost. Ne? No, že jsou Bezva. Srdečný zážitek. Všechno.